Hustá, je sladká. Dneska bude mít takovou trošku masérskou pomstu, to doslova. Na telefonu je Luděk, ahoj. Ahoj. Ahoj, tak povídej, co tě trápí, Lučku. Tak já mám problém s jednou masérkou. Objednal jsem se dvakrát do salonu a pokaždý mi to zrušila. A když už na potřetí mě vzala, tak masáž probíhala asi tak, že mě snad zničila půlku zad. Z toho fakt špatnej, střílí mi to teď do ruky a asi mi nezbyde nic jiného, než ještě kvůli tomu k normálnímu doktorovi. Jasně, chápu. Dobrý, tak hele. Chápu, že to je asi nějaký nemehlo, co? Takže... No hrozný. To je střevo. Střevo pomatený. Tak my se jdeme střevu pomstit, ty vydrž na telefonu, jo? Jo, díky. No, hello, prosím. Dobrý den, prosím pěkně, to je Katrin. Ano, u telefonu. Dobrý den, takhle já jsem na vás dostal telefonní číslo, že masírujete, je to pravda? No, to je pravda. No takhle já bych potřeboval od vás jako pořádně namasírovat, jo? Si jako... Musí to jako být síla. Já vás pořádně neosíruju, no. A takhle, já takhle klidně můžete být jako trošku jako drsnější, to já rád, jo. No ale já nevím, jestli budu mít takovou sílu, ale můžu to zkusit. No tak si něčím pomůžete, no. A co tím jako myslíte? Já nevím, třeba, no ty tomfy, nebo nějaký pendrek, nebo prostě cokoliv, já nevím, máte tam takovýhle věci, ne, gumový. To jste asi spletl, ne, co si myslíte? Ne, takhle, kamarád říkal, že jste mu to udělala, takže prostě nemůže chodit vůbec. Počkejte, co prosím? Ale no tak, já ani nevíte, jak já už se těším, jo, prostě to bylo úžasné. Ale prosím vás, prostě na mě furt vrtíte, já to ne. Pořád nechápu. No takhle, až se mnou skončíte, tak to já klidně budu jí přijíst jako kočka, jo, prostě. No prosím, já masíru a to je všechno? No já budu taky jenom ležet, to je všechno, jako, co, baby? No počkat, já pro vás nejsem žádný baby. Ale, a jak ti mám teda říkat, já nevím, ohnivá Katrin, bohyně masáží? Prosím vás, to vy chcete namasírovat, nebo co? Wow, to znělo dobře, řekni mi to ještě jednou, ohnivá Katrin. Ty vole, co si to myslíš, já nejsem žádná ohnivá Katrin. No, ty vole, jestli se chceš udělat pod telefon, tak si zavolej nikam jinam. Tady to není žádná erotická linka. Jo, buď ještě drsnější. Ty vole, jdi nám drsnější, ty kreténe. Jo, ještě, dřvej. Ty vole, ty uchyle jeden, já fakt nevím, kdo díval to číslo, ale už jsi stejný magor jako ty. A ty jsi fakt bohyně. Wow, baby, jo. Ty pitom si běžíš do hajzlu. Já tady nejsem na žádný vemenoidy zvědavá. A už vůbec ne na tebe, ty kreténe. Pomsta je sladká. No, škoda, že jste nebyla takhle naštvaná, když jste mě masírovala. No, co to tam je zase za uchyla? No ten uchyl, to je váš zákazník. Dobrý den. Prosím, no teď už tomu fakt nerozumím, co to je. Tohle je pomsta a já jsem se vám chtěl pomstit za to, jakým způsobem přistupujete ke své práci. To je hrozný, co tam předvádíte. K jaký práci? Dvakrát jsem se k vám objednal, dvakrát jste mi to zrušila. Na potřetí, co jste mi předvedla za masáž, to bylo něco strašného, tragédie. No to snad nemyslíte vážně? Ale myslím to vážně. A poslouchejte mě, jestli s tou rukou něco budu mít, tak to bude mít ještě dohru. Vážně vás za to zažaluju. No jasně. Co jsem čekal, že zavěsíš ty, kruto jedna. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.